večer, já jsem Lenka Vasková a tak nějak než řeknu, co dělám, tak vám řeknu, jak to všechno začalo. Jako první jsem sem dala fotku, když jsem na Okunce ještě v ateliéru malby, to je asi před 8 lety, a to jsou moje okolivy a tam Jiří David se chytá za hlavu. Tak jsem asi tak nějak usoudila, že bych se měla hnout někam dál, že to pro mě nebude úplně ideální a nebude tam trápit. Posunula jsem se do ateliéru mody nebo fashion design a zjistila jsem, že to taky není pro mě úplně ideální. A už mi bylo blbý se zase posouvat někam dál. Tak jsem to tak nějak jakoby začala uchopovat po svým, asi s nadsázkou. A tohle ještě fotka, že se mi nelíbilo dělat další jakoby kusy, vyrábět oblečení kvůli tomu, že to mají negativní dopad na naší planetu v mnoha směrech. No a jak jsem už říkala, tak jsem to začala tak nějak jako chápat po svém a celý ten můj projekt vznikl ze srandy. Tohle byl takový první vlastně jako popud, který tak chápu, že sranda, prostě jsem zjistila, že mám stejný iniciál jako Louis Vuitton. A tak nějak mě to chytlo a už jsem to začala posouvat někam dál. Tím si vytvořila jako imaginární značku. A to je další slide, vykradla jsem logotyp HNK a použila jsem tam svoje vlastní iniciály, takže to má být taková jako parodie na modní průmysl. HNK, Louis Vuitton, levný, drahý a pod tady tou značku já funguju a tvořím. Jak už jsem řekla, jo, pak jsem dělala nějaké jako kolekce a oblečení, ale zjistila jsem, nebo měla jsem takový období, že jsem si říkala, že už mě ani nebaví dělat jako další oblečení, že toho všeho je hrozně moc. A věc, kterou jsem se asi potom, kterou vidělo nejvíc lidí, kterou jsem dělala hned potom, tak byla tady ta moje performance, nebo happening na designu roku 2016, kdy jsem se vlastně jakoby na protest tady k tomu konzumnímu světu značek a plýtvání rozhodla postavit po svým. Nechala jsem si na záda vytetovat tyhle loga vlastní krví. Takhle to vypadalo, je to takový nechutný, ale vlastně to bylo kvůli tomu, že jsem si říkala, že je potřeba nějakým způsobem upoutat pozornost a jak jinak, aby to nezašumělo, tak tohle vyšlo a ohlasy na to byly velký. Dokonce teď ještě jako by se mě lidi na to pořád ptají a tak. Tohle bylo na design bloku a potom jsme to museli ještě opakovat jednou v Miláně, kde to teda mělo ještě větší ohlasy a publikum, tak jsem byla ráda, že to má nějaký dosah a lidi se nad tím zamýšlejí. No a tohle je z toho Milána a to teda doma mi řekli, že dělám akorát ostudu po většině. Tak jsem si říkala, fajn, tak asi je dobrý čas začít dělat zase něco jiného a nedělat ostudu. A tak jsem začala přemýšlet nad tím, měla jsem na krku diplomku a uvažovala jsem teda, co dál. A jelikož mě bylo blízký téma recyklace textilu a tak jsem se přesunula na Šumavu, kde je textilní továrna Glatex, která recykluje textilní odpad a použitý textil a začala s nima pracovat na svoji diplomové práci. Takhle jsem si to asi nějak představila a ta realita byla úplně jiná. A ještě teď je to pro mě všechno neuvěřitelné, jak to tam někde vypadá. No ale realizovala jsem teda s nima tu diplomku, a protože ta recyklovaná textile je tohle ta továrna a ta recyklovaná textile, kterou oni tam normálně vyrábějí, tak je většinou taková jakoby šedivá, neurčitá hmota věc, která se používá hlavně ve stavebnictví a v průmyslu. A já jsem to chtěla nějak dostat zase blíž ke člověku, nebo aby to bylo vizuálně zajímavý. Takže tohle je moje první vzorování tam v té továrně, kde mi zrovna vyjíždí jakoby první vzorek té textile, která tady už nebyla šedivá a měla být nějakým způsobem zajímavější, tak jsme dělali hodně zkoušek a nakonec to dopadlo tak, že jsem nezůstala jenom tady u těch textilí, které teď vyrábíme jako koberce, ale začala jsem využívat jakoby i další způsoby, který tam jdou využít v té tovary, že jsme vyrobili třeba i yoga matky, nebo jsem to zkoušela používat na tašky. A ve výsledku jsem potom udělala i takovou jakoby mini kolekci
svetru, který tam, teď tam ještě budeme, asi ty koberce, který tam vznikly právě z toho recyklovaného textilu a který prodáváme. A ve výsledku potom, kromě tady toho, kromě těch netkaných textilí, tak tam vznikla ještě kolekce svetrů nebo nositelná kolekce, která je právě vytvořena z odpadů po tady tom zrecyklovaným textilu, který recyklovat nejde. Zaujala na design logu a řekli mi, jestli bych tam nechtěla mít přehlídku. A to jsem se dozvěděla třeba 2-3 týdny do deadlineu, než jsem to měla udělat, takže jsem najednou musela vyhodit během téhle doby celou tady tu kolekci, která je vlastně z celého toho odpadu, který se nedá recyklovat. A takhle to dopadlo a pak po té diplomce se mě tam vlastně v Matexu nechali a jsem tam doteď a tohle jsem sem dala proto, že tady vlastně jako za tím moje blbosti jsem letos dostala Czech Grand Design, modní designér roku a dala jsem to sem proto, že jsem chtěla říct, že už na mě doma aspoň byli trochu pyšní, už se za mě nestyděla, protože to bylo i v televizi. Docela dost zajímavý, tak přemýšlím, co dál. A teď to mi přišlo jako pozitivní, tak jsem to tam dala. Děkuji.